běžíme ze stanice Dolní Lípka z páté koleje a jako vlak 2515 do zastávky Mlínický dvůr a pak zpět jako vlak 2514 do Dolní Lípky. Zabezpečovač Mirel, který mě nutí, abych neustále byl v pozoru a mačkal tlačítko dělosti. Tady máme traťovou rychlost 50, protože se nacházíme na trati D3. Zde je označení, který pro nás neplatí, nebo spíše ho neřešíme. A tady je simplex 53, tudíž musíme udělat zkoušku spojení. Zde je vlak 2515, zkouška spojení příjem. Vlak 2515, je rychlý dispečer do Lípka, přijímete. Slyším taky dobře, zatím konec. Tady se spíše troubí nebo dává návěst pozor, chcete-li, než jede, protože se jede přes Králíky zastávku, Králíky, Dolní Orlice, Červená voda pod rozhlednou, Bílá voda, Moravský Karlov a Mlínický dvůr. A na dopravnách D3, jako jsou Králíky a Červená voda, tak je ohlašovací povinnost, tudíž strojvedoucí se musí ohlásit, že tam přijel a musí zažádat o to, jestli může odjet. Ta ohlašovací povinnost je v Králíkách a v Červené vodě. Tady, co vidíte před námi na pravé straně, ta tabule se šikmými černými pruhy, tak to je tabule před zastávkou, která informuje strojvedoucího o tom, že na nejméně zábrznou vzdálenost se nachází přejezd, ve co to bylo, ten staniční zastávka. Nacházíme se před zastávkou Králíky zastávka. Máme čas příjezdu 13.32. Nikdo tu není, žádný požadavek na zastavení není, tudíž můžeme touto zastávkou na znamení projet. Je tu upravena traťová rychlost na 45 km za hodinu. Tady, co vidíte, to oranžový návěstidlo, tak to očekáváte traťovou rychlost, respektive snížení traťové rychlosti. Opět výstražný kolík a v dáli je rychlostník N, který informuje o tom, že musíme jet 15-kilometrovou rychlostí. 15 km za hodinu přes tady tyhle přejezdy. Takže pojedeme pomaličky. Budeme dávat návěst pozor, abychom nikoho nepřejeli. Svítila se kontrolka zastávka na znamení, ale kde my stojíme v Králíkách zanedlouho, tak to není zastávka na znamení, ale je to dopravna, kde prostě stojíme běžně, takže tam budeme zastavovat i tak. Tady máme rychlostník N, nad tím je obraz z lokomotivy, což znamená, že v momentě, kdy čelo vedoucího hnacího vozidla mine
tuto návěst, tak můžu začít zvyšovat rychlost na 40 km za hodinu. Lichoběžníková tabulka, hranice dopravny před námi. A ta jednička znamená, na kterou kolej je to postaveno. Kde ta vlaková cesta. Protože tady si hážeme výjimky sami pomocí asi trojkových klíčů a musíme si to v rámci posunu udělat sami. Tady je potřeba schůdek, takže navolíme schůdek a zavoláme dispečerovi a ohlásíme se, že jsme přijeli. Tady je místo zastavení, to na D3 platí pouze při křižování na klasických tratích. Tam musí zastavit vždy čelem a na D3 jenom při křižování. A zde je vlak 2515 dopravně D3 Králíky na první kolej příjem. Vlak 2515 je vyrychující dispečer do Městka. A vlak 2515 dopravně D3 Králíky ve 13.35. A může odjet vlak 2515 ve 13.37 z dopravny D3 Králíky do dopravny D3 Červená voda. Ano, vlak 2515 může odjet ve 13.37 z dopravny D3 Králíky do dopravny D3 Červená voda. Rozuměl, taky konec. Zavřeme dveře a vydáme se vzhůru do Červené vody. Souhlas máme, ohlašovací povinnost splněnou, takže jedeme. Příští zastávka Dolní Orlice na Znamení. Stále tu platí rychlost 40 km za hodinu. Až od rychlostníku, který za chvíli mineme, je rychlost 50 km za hodinu. Až poslední vozidlo mine tuto návěst, tak můžeme jet 50. Si dveře.
dobře. Protože u této jednotky se mohou navolit dveře, i když je jednotka ještě v pohybu. Je tam koncelák, který otevře dveře až při nulové rychlosti. A vlak 2515 dopravně D3 Červená voda ve 13.43 a může odjet vlak 2515 ve 13.45 z dopravní D3 Červená voda do zastávky Mlínický dvůr a zpět jako vlak 2514 do dopravní D3 Červená voda. Ano, vlak 2515 může odjet ve 13.45 dopravní D3 Červená voda do zastávky Mlínický dvůr a zpět jako vlak 2514 do dopravní D3 Červená voda.
rozuměl. Tak, ohlašovací povinnost splněna. Čas máme 13:45 a 2 vteřinky. Jedeme vzhůru do zastávky Červená voda pod Rozhlednou, dále Moravský Karlov, kde stojíme. Bílá voda, zastávka na Znamení. Tam Mlýnický dvůr, tam je otočka, asi 5-6 minut pauza. Nebo jestli se tomu dá říkat pauza. Vymění se stanoviště, jede se zpátky. Ta modrá, taková cedule, co jste tam viděli, kosočtverec, tak to je posun zakázán. Myslím, že znamená, že se tam nesmí posunovat. Je to dost komicky vyřešeno, že tam je prostě nějaká zeď. Většinou se tam dává čtvrc nebo něco takového, ale viděl jsem 8 zakázána vrata a nevěřte tomu, že to platí ten 8 zakázán, protože už jsem viděl, jak byl 8 zakázána vrata, zatím byly vrata a jeden nejmenovaný projeli ty vrata. Opět a půl před zastávkou po pravé straně a výstražný kolik, ten je hezký, ten je krásný, na 3 ten je asi novej. Máme požadavek ze strany cestujících na zastavení, tudíž si to lehce přibrzdíme a budeme zastavovat v Červené vodě pod Rozhlednou. Jste mohli vidět konec nástupiště, což znamená, že strojvedoucí musí zastavit, jak to říct, maximálně vozem nebo který je obsazené cestujícími, takže když má mašinu a x vozů, tak musí zastavit maximálně nebo minimálně tím vozem s cestujícími před touto návěstí. Ale my máme motorovou jednotku. Dveře jsou zhruba 6-7 metrů za mnou, takže i kdybych to přejel čelem, tak je to nic proti ničemu. Po pravé straně a levé většinou běhají krávy. Dneska jsou asi schované. Až než když to je na těch kolejích, protože jak je to na kolejích, to listí a rozjezdí se to do toho, zaprší, tak to moc příjemné není, to se pak hrabe a je potřeba pískovat, protože to je jak na sněhu, je to jak na saních. Rychlostní ken
maximálně, ale my tady stejně stojíme, takže... Máme 30 vteřinek tady v tom Moravském Karlově, jsou čas od času takové zajímavé individua, je třeba to brát s rezervou. Zavřeme dveře. Opálení. Tak rychlost 50. Jde za obloukem. A je to kvůli jednomu přejezdu, kde nikdo nikdy snad nešel, ale je to tam. Máme 50, ale musíme být připraveni, že tam někdo někdy ujde. A musíme dodržet rychlost. Máme požadavek na zastávku na znamení na výstup. Opět vzdálenostní upozorňovadlo, že vlak se blíží ke kmenovému přejezdníku. Schátralý rychlostní ken. Právě jezdí rychlost 40. Tady ale auto jezdí, takže je třeba písknout. Jednou jsem tady možná zastavoval. Tady se zastavuje na Vánoce a Nový rok. Jinak snad nikdy. Se neprovádí úkony dopravce, jako je to u jiných dopravců, třeba u ČD. Tady je čistě stevard a strojvedoucí pomocí zrcátek si kontroluje výstup a nástup cestujících, takže žádné kreslení téček, jako je to u vlak vedoucích, a žádné souhlasy k odjezdu a tak dále. Nic z toho tady. Bez úkonu dopravce tady strojvedoucí si za to odpovídá. Musím říct, že byl jsem u ČD, jsem teďka tady, že je to určitě rychlejší. Tento rozjezd je hodně rychlejší bez těch úkonů dopravce a kontrolu nad dveřmi relativně máte, protože vidíte celou jednotku. Když nevidíte, tak si otevřete dveře, teda okýnko. Počkáte 5-10 vteřin.
stávka je Mlínický dvůr. Se vymění stanoviště a jedeme zpět. Za pár minutek musíme se tam ohlásit, že jsme přijeli díka dispečerovi. Jenže tady není už dosah GSMR. Takže budeme muset přeladit na analog na trsku a strsky. Tady se s vámi rozloučím a pokud se vám to líbilo, nebo byste raději bez komentování